Krásný dobrý den, já vás všechny moc zdravím do skupiny Flétnová inspirace a mám pro vás dneska jedno překvapení. Mám tady totiž skvělého hosta Martinu Komínkovou, hráčku na zobcové flétny, skvělou improvizátorku a pedagožku, se kterou si budeme povídat o jejím projektu CD Rezonance. Marti, vítej tady. Děkuji za pozvání do Flétnové inspirace. Krásný pozvání. Vítám tě tady u mě v pokoji u kávičky. A já, když jsem to CDčko poslouchala, tak vlastně většina skladeb je tam s využitím live electronics. S takovými efektovními přístroji. Já bych se tě chtěla zeptat, protože tady ve skupině je spoustu učitelů, kteří se třeba na používání těchto technologií chystají. Jakou ty máš zkušenost s využitím třeba těchto přístrojů při výuce, jestli je používáš a třeba jakým způsobem? Mm-hmm. Tak to je taková moje srdeční záležitost, takže tuto otázku ráda zodpovím. Tak já jsem si vybavila, že jsem je koupila pro svoje žáky, kteří chystali vlastně absolventský koncert a hráli jsme skladbu od Annette Ziegenmayer ze sbírky Delayed Fruit. Hráli jsme dvě věci a já jsem vlastně na toto konto šla do obchodu a potřebovala jsem prostě koupit, šla jsem to koupit vlastně i pro sebe. A to bylo první vlastně ten motiv, tam jsme to nacvičili, tyhle skladby, a mělo to velký úspěch a velkám se to moc líbilo tehdy. A byly to moje holky z Flauta z Decolores, to je důležité říct, že to jsou takový flétnisky šikovní. No a pak postupně jsem začala já sama hrát. Mm-hmm. Takže jsem to začala objevovat, už nevím přesně kdy, ale začala jsem používat na improvizaci já. A postupně jsem začala učit žáky. Takže v současné době už to používám tak, že třeba moji soukromí žáci, když přijdou ke mně domů a vidí, že tam mám roztaženou prostě mikrofon, krabičku, tak se mě ptají, a můžu hrát s tím? A já řeknu, no můžeš, a třeba až na konci, protože oni by chtěli dát třeba celou hodinu. Nebo to používám na bystřický letní flétně třeba s dětskama jsme dělali improvizační hodiny, že jsem tam měla všechny a já jsem jim tam natočila nějaký podklad, jednoduchý. Jsem to udělala jako prostě atmosféru, třeba nějaký zvuky, řekněme, trošku jako taková nálada zpravila sami do toho improvizovaný. Skvělý zážitek. Myslím, že jsem jim dala tady jenom hlavice, aby ta flétna nesváděla. Jsem jim dala tohleto. A třetí způsob, jak to využívám, je, že třeba dětskám jsem dala napsat skladbičku, takovou skladatelskou soutěž. A s tím, že to měli hrát s tím delayem, s nějakýma efektama, s delayem to bylo, takže vznikly zajímavé skladby a byly to i menší hráči nebo i starší. Super, takže to použití určitě je hodně, hodně pestrý. Můžeš taky něco říct k tomu, vlastně, jak to používáš tady na tom CDčku, co tam vlastně za skladby je? Protože vím, že tam kromě zrcových fletem používáš i příčnou flétnu. Tak vlastně celý loňský rok jsem se s tím zabývala, že jsem přemýšlela tady o tom CDčku, který je v podstatě moje taková hudební reakce na architekturu současnou sakrálně, taky zase srdeční záležitost. A já to používám celkem, není to nic složitýho. Nahraju si podklad, na to nahraju druhý hlas a do toho si improvizuju. A ty skladby jsou hodně meditativní, takový klidný. Super. A Marti, kde to CDčko se dá teďka sehnat? Kdyby si ho chtěl někdo poslechnout, jak to můžou CDčko na mých stránkách martinakomínková.cz. A možná, že jsem půjde i na Spotify, zatím to tam není a ukázky jsou taky na mém webu. Já možná ještě ukážu, protože vevnitř je to prostě hrozně hezký. Takže vevnitř vypadá jak takhle. Tam je vidět strop toho kostela. A CDčko se jmenuje Rezonance, taková hudební ozvěna. Hlas. Krásný, takže my vás všechny moc zveme, ať si můžete se podívat na Martiny stránky, kde kromě Rezonance najdete taky ukázky jejich dalších hudebních projektů, ať už sledujete, videa jsou tam. Určitě moc zajímavý, inspirativní stránky a zveme vás k experimentování s touhle technikou, protože nás to ohromně baví a věříme, že i vás tohle moc zaujme.
Martina taky připravuje do budoucna nějaké projekty, o kterých se potom s námi podělí zase někdy v nějakém dalším rozhovoru. Takže Marti, já ti přeju moc štěstí do budoucna, ať mě vyjdou všechny tvoje plány a těším se na další nějaký rozhovor a to, co připravíš, že nám tady se s námi zase podělíš někdy. A moc děkuji za pozvání do Flashové inspirace a přeju vám hodně inspirace.